Zdravím vás od dalšího dílu Bez frází plus. Naším dnešním hostem je Marcela Joglová, běžkyně, která běžela svůj první maraton v roce 2017, když jí bylo 29 let. A již o 4 roky později se kvalifikovala na olympijské hry v této disciplíně. Marcela je rovněž člověk, který se úspěšně vypořádal s bulimií. A její příběh 10 let si můžete přečíst na webových stránkách Bez frází. Marcelo, ahoj. Ahoj, zdravím. Marcelo, jak by si z tvýho pohledu definovala bulimii? Jo, tak jako pro mě je to zejména psychická nemoc, která mě vlastně, dá se říct, držela poměrně dlouhou dobu v poutech, kdy jsem se tak potácala v takovém začarovaném kruhu zvracení a následného pak lhaní vlastně mým nejbližším a pak s výčitkami, že jsem to teda nezvládla ukočírovat a vlastně to byl takový bludný kruh, který byl pořád dokola a vlastně to je i za mě nemoc, která mi vzala část sebe, alespoň na chvíli, než jsem se zase našla zpátky, protože tím, jak jsem vlastně jídlo v tu chvíli se stalo vlastně středobodem mýho života, já jsem nemyslela na nic jiného, já vlastně pak skoro každou minutu jsem přemýšlela nad jídlem, co bych si dala, nebo už jsem přemýšlela nad svými plány, kdy doma budu sama a budu si moc dělat takové, dá se říct, večírky s jídlem, vlastně kde budu o samotě, kde mě nikdo neuvidí. Pojďme se dostat k tomu, čím to u tebe začalo. No, jako já mapuju ty začátky na svou 9. třídu na základce, kdy já jsem teda hodně v té době sportovala. Nemyslím si, že bych byla nějak některých obezní, ale prostě v té době mají kluci takový nejapný poznámky občas. Jo, takže kluk, který se mi docela líbil ještě k tomu, tak jenom tak z legrace zřejmě mi řekl, že mi trochu roste zadek. Což já jsem to prostě vnitřně nějak špatně vzala, neuchopila jsem to úplně jako srandu, vzala jsem to zřejmě nějak osobně víc, než jsem si vůbec myslela v tu chvíli, jako mě to taky nepřišlo tak. No jenže následně na to v rámci týdnu, 2 týdnů, já nevím, jsem viděla film v televizi, myslím, že to byla baletka nebo určitě nějaká gymnastka, něco takového. Každopádně jsem tam viděla, jak zvrací, jak tím hubne, jak tím dosahuje ty váhy, co chce. Ten film skončil sice dobře, ale měl ošklivý průběh, přesto mě to neodradilo. Naopak se to pro mě stalo návodem, jak bych mohla vyřešit vlastně to, že mě v uvozovkách roste zadek. Takže já jsem to zkusila jsem to jednou. Byl to teda nepříjemný, nicméně jídlo šlo ven, váha šla dolů automaticky, protože já v té době tím, jak jsem sportovala, já jsem nejedla úplně málo, jsem prostě jedla standardně jako dospívající dítě, který sportuje, takže docela dost. Takže velmi rychle to bylo vidět, že ta váha jde dolů. A tím, že to fungovalo, tak tím jsem potom sahala častěji a častěji. A ze začátku to bylo jenom takový občasný, ale pak se to stalo prostě takový už každodenní chléb z toho. A já vím, že jsem si kolikrát říkala, že to zvládnu sama, ale jako nešlo to. A myslím, že po půl roce tak jsem to řekla mamce, že jsem jako na to už prostě neměla sílu. Zubla jsem asi, nevím, asi 6 kilo. Jako tam už to bylo vidět, že to není zdravý. Že si to všimli zřejmě i spolužáci, jako nikdo mi to neřekne takhle na rovinu. No. Ty potom z hlínutího toho filmu, tak jsi to vyzkoušela okamžitě? Si nevybavuji, jestli úplně okamžitě, ale jako určitě to bylo v zápětí nějak. Jestli pak třeba hned po večeři nebo další den v tom týdnu. Určitě to bylo jako hned v návaznosti na to sledování toho filmu. A když říkáš, že vlastně potom jsi se dostala do každodenního toho zvracení i opakovaného, tak ten náběh trval třeba jak dlouho? Ty jsi to vyzkoušela, bylo to nepříjemný a potom jak vlastně to trvalo měsíc, 2 měsíce, 3 měsíce třeba, než vlastně jsi to začala provozovat na té každodenní bázi? To úplně takhle zmapovaný nemám, ale myslím si, že to byl jako celkem rychlej proces. Myslím si, že do měsíce se z toho stalo už takový, jako, že to, no možná i rychlej, jako to byl fakt pokr, protože když zjistíte, že něco funguje,
že si to můžete kontrolovat sám, že tam je ta kontrola nad něčím, tak já myslím, že to bylo jako hrozně, hrozný fofr. 14 dní měsíc, ale to bylo takový, že tak musela jsem chodit do školy, že jo, musela jsem zvládat ty tréninky, takže to bylo spíš mezi tím, no. To, že se to pak rozjelo víc, bylo spíš, že jsem třeba ušla na jinou školu, byla tam nějaká jiná svoboda a tak dále. Ale... U tebe, jak říkáš, pro tebe bylo inspirací jít k bulimii nebo řešit to bulimii, ten film Baletka, vlastně stejný případy se kolikrát řeší anorexií. Uvažovala jsi někdy o tomhle, jako, že by si jako nejedla, že by si... No, ono to je jako docela v ruku v ruce, ale já tím, jak jsem jako byla jedlík, jak jsem hodně sportovala, tak spíš jsem tíhla k tomu jídlu. A tohle bylo jako pro mě jako svobodný, že se vlastně můžu najíst, ale může to jít ven. Ale takhle, takový období, kdy jsem se z toho snažila dostat, tak jsem zase jedla naopak málo. Ono to potom, nebo takhle, já jsem to ze začátku, dá se říct, se to tam možná trošku přelévalo, protože když jsem, mě tam to jídlo v žaludku vlastně hrozně vadilo. A nejjednodušší případně bylo, když jsem věděla, že nebude možnost zvracet, tak bylo nejíst. Což pro mě teda bylo utrpení, protože ty chutě tam chodily pořád na jídlo, ale takže některé období byly takové, že se to přesypalo s anorexí, ale jako převážně to byla bulimie, jako obecně. Tam to spíš bylo takový, abych nemusela řešit někde to zvracení, kde to nejde. To bylo třeba v těch prvních měsících nějakých v tom začátku? No, to určitě byl ten začátek, první půl rok třeba. Jako třeba stalo se ti, že jsi třeba nejedla celý den nebo ještě delší dobu, nebo... To jsem nikdy nevydržela. To jsem nikdy nevydržela, protože vždycky jsem se aspoň něco dala, ale ve chvíli, kdy jsem si něco do toho žaludku dala, tak mi to tam tak jsem měla za A výčitky. Teď jsem tam cítila, že tam něco v tom žaludku je, co tam vlastně nechci a musela jsem rychle jít ven. Takže dost rychle se to tam přeplo zpátky na ten režim jít na záchod a vyndat to. Prostě cokoliv jsem měla v tom žaludku, tak jsem měla strach, že přiberu a musela jsem okamžitě to jít vyhodit. Když jsi pak dostala do toho, že jsi vlastně zvracela každý den a vícekrát denně, kolik jídla a jaký třeba si byla vůbec schopná sníst? To se dost taky odbíjí podle toho. Občas prostě už jsem jela ze školy, viděla jsem, že nikdo tam není doma, že bude vlastně volný prostor, nikdo mě nebude vidět, nebudu to tam muset skrývat a potají někde jíst, takže dost často už jsem si dělala plány, že si nakoupím. A nebo mamka, když tam nakoupila, že jo, tak prostě to byly hrozný kvanta, no to jsem, já nevím, upekla narychlo v mikrovlnce bábovku, nebo byla zrovna napečená, protože jsme jako pekli dost těstoviny, lazaně, celý puding třeba pro 5 lidí klidně, to je jedno, jogurty, hodně kaka jsem to třeba zapíjela, protože potřebujete hodně tekutin, aby ty to zní hrozně, ale aby to šlo prostě ven. Jako to byly hrozný kvanta, čerstvý rohlíky s máslem, máslo, který prostě jsem si normálně už v té době nedala, protože jsem se bála, že strašně přiberu, tak naopak, když byl ten atak, tak jsem tam dala to nejvíc, nejhorší a špekáčky a párky a to, co normálně bych si nedala, tak v tu chvíli co nejvíc, jako největší prasečiny, když tak řeknu. Jako opravdu nesmysly, jako nesmysly. A plácala jsem sladký, slaný, to bylo jedno. Bylo to úplně jedno. Neměla jsi nějaký jako chuťový preference v tomhletom? Nebo možná dobře, tak začala jsem slaným, přešla jsem do sladkého, zase do slaného, zase do sladkého. Takhle to tam prostě ve vlnách jelo. A hlavně jsem vyhledávala něco, co bude prostě snadno ven. A dovedeš třeba přiblížit jako opravdu ten objem, ať už na kila, nebo třeba říct, jak jsi říkala, v jeden den jsem snědla, nevím, 10 rohlíků, celou bábovku, půl kila špekáčku a tak dále. Dovedeš jako třeba takový nějaký typický... Možná jsi to vlastně tak nějak vyjmenoval, k tomu ještě přidejme obrovský vlašák nebo 3 nějaký ty menší saláty, do toho 2 tabulky čokolády, celý salko plechovka, do toho ještě nějaký koláčky nebo co jsem tam už pak našla, ale dejme tomu, tak takovýhle objem to mohlo určitě být. Celá krupička uvařená, 4 talíře. Určitě to tam mohlo takhle být. No. Tě to muselo stát docela dost peněz. No, já právě si pamatuju bohužel i na to období, kdy už jsme byli jenom s mamkou a že chodila fakt od rána do večera do práce,
Vždycky se nám snažila přinést alespoň to čerstvé pečivo a já jsem to vlastně hned zlikvidovala. Vlastně já jsem snědla mnohem víc než kluci, že teď, když to zpětně vidím, tak to bylo tak sovětský, ale nemohla jsem si prostě pomoct. Já jsem přestala a za chvilku jsem zase měla chutě, tak jsem si říkala, no tak si dám jenom půl rohlíku a zase tam nastal ten proces v té hlavě, to cvak, ne, v tom žaludku to nesmí být a zase jsem prostě byla v tom kolotoči, no. A jak často se teda nakupovalo, každý den? No, jako mamka určitě jo, ale já jsem tam pak se snažila, jako kupovala bokem, že jo, co nikdo nevěděl, protože to by byly takový nesmysly, že tam byl možná ještě trošku problém, že mamka měla tendenci nakupovat dost dopředu, že jsme měli zaplnou spíš vždycky, tak ta už postupně se jako tenčila, ale že tam bylo spousta jídla, které se ani nevšimly, že zmizlo. Protože tam potom člověk je schopný uvařit z ničeho hodně. Aha. Když on hledá to jídlo, tak sahá prostě po čemkoliv, jako potom, aby hlavně něco mohl uvařit. A třeba z tvých peněz na to třeba padlo celý kapesný, nebo? No tak to určitě, protože to nebylo moc vysoký, takže to určitě jsem tam utrácela prostě to, co jsem měla, protože to byla ještě základka, tam jsem se ještě jako moc nepřivydělávala. Takže tam určitě, ale ono jsem tam prostě doma opravdu, my jsme pak měli kamenný zásoby a já jsem vždycky jako něco našla, no a já jsem si spíš přikupovala nějaký čokolády a teď, to možná vyzní blbě, ale i jsem sáhla v krámu, jako bokem. Prostě neměla jsem na to a bylo to tak silný, že fakt se za to stydím, ale dala jsem to. Dokonce to bylo v plánici, kdy mě i paní věděla, znali jsme se, byla známá, byli to sousedi, stavěli se u nás barák, tak jsem ale byla jako opravdu dobrá, že si mě vzala stranou a jako řešila to bokem a i jsme to pak řešili s mamkou. No. I tak to došlo. Tak upřímný. Popiš svůj typický den v té době. Jak to vypadalo? Kolikrát jsi zvracela, jak vlastně to vypadalo, když jsi chodila do školy a třeba k tomu si ještě něco dělala po odpolednech? No, takhle, na té základce, tam jsem se snažila ještě pořád sportovat a nedávat to najevo, ale samozřejmě se to projevovalo hlavně, já jsem padala hlady v lavici, že už potřebuju na obě. Pak jsem měla strašný hlad, protože většinou jsem, buď tam jsem spíš nejedla, ještě to dopoledne, to jsem se držela, a pak jsme šli na oběd. No, jako já jsem se snažila držet ten režim, co se týká sportu všechno, takže většinou to přišlo až večer po tréninku, protože jsme dojížděli do Klatov autobusem, takže většinou až když jsem se vracela domů, ale kolikrát si vzpomínám, že už v tom autobuse mi jeli myšlenky, co teda nakoupím, nebo už jsem měla nakoupeno v batohu a už po cestě jsem jela a už jsem tam do sebe, jsem prostě jedla bagetu třeba, a už jako začala jsem třeba, jsem si i jako počítala minuty, třeba že no, tak za 10 minut budu doma, to bych mohlo ještě stihnout jít ven, že už jsem prostě nemohla to vydržet a už tam jsem jedla tu bagetu s tím, že jsem věděla, že rychle doběhnu domů a hned půjdu na záchod, že to ještě půjde. Takže většinou ty večery pak už byly zabitý, tam už jsem prostě pokračovala, když už jsem to takhle nakousla. Takže tam šlo a postupně ale tím pádem šel vlastně i ten sport do ústraní, no, že už jsem na to neměla sílu a najednou jako se měnila hrozně ta moje osobnost. Už jsem si tolik nevěřila, cítila, jo, já jsem, když jsem hrála basket, tak jsem většinou patřila k těm hráčkám, který byli pořád na hřišti, ale najednou jsem si nevěřila, najednou jsem prostě začala být jiná Marcela. Bez sebevědomí, bez sebedůvěry, prostě jsem se začala stydět, teď jsem viděla, že jsem zhubla. Na jednu stranu jsem vlastně chtěla být hubená, na druhou stranu jsem viděla ty pohledy a vlastně jsem se i styděla za to, takže to byl takový hrozný, hrozný makléř v té hlavě. Třeba když popisuješ tohleto, kdo všechno o tom jako věděl? Jak to vypadalo, ať už doma nebo mezi přátelema ve škole a tak dále? No, tím, že to bylo v devíce, tak jako dlouho to nevěděl nikdo, si myslím. To akorát vím, že táta se mi jako smál, potom ještě za začátku, že říkal, ty máš snad ta semnici. Takže tomu to ale nepřišlo divný, protože věděl, že skutečně my jsme ten výdej měli, my jsme měli fakt 2 tréninky, někdy i 3 denně, takže to on věděl, že mám výdej a nějak to jako neřešil. Mamka teda taky koukala, že to s ním až moc, ale pořád jako nenapadlo jí, že bych mohla mít takovýhle problém, to opravdu nikoho nenapadlo. Takže já si myslím, že
jestli to začalo třeba v druhé polovině devítky, tak prostě do konce té devítky těsně před konec to jako nikdo podle mě nevěděl. Možná to pak tušili spolužačky, protože jsem se začala uzavírat trošku víc do sebe, což nebylo prostě pro mě standardní. A tam je poznat, jestli si někdo jako trošku věří nebo vypadá to sebevědomí. To samozřejmě cítit muselo být, takže tam se to trošku začalo lámat, ale ještě pořád se to dalo tak skrývat, no, ale pak bylo vlastně nastaly prázdniny a tam už jsem to řekla té mamce a už jsme to řešili. Už jsme ten problém řešili a pak jsme šli na jiné školy, takže vlastně noví lidi a už to třeba nebylo poznat. Takže se to dařilo většinově schovávat? Jo. Až potom teda po těch prázdninách, tak to zjistili i bráchové a ty se mě snažili hlídat. Teď už jako hlavně mladší brácha, on pak vlastně zastal i takovou roli táty a ten mě teda cepoval za to, no. Ale jako taky se to prostě vždycky si najdete z kulinky. Já vím, že jsem vyběhla i třeba na zahradu k tujím a dala jsem to prostě ven, no, když nebylo zbytu. Nebo to hledáte i v koupelně, různý skrýše, různý kamby, co by... Že se to dá docela dlouho skrývat. Co neskryjete, je ta váha a ty vylezlý kosti. To začne být lidem divný, protože to ze začátku, ať máte anorexii nebo bulimii, tak většinou prostě ze začátku se hubne. Protože to je hrozná změna. Na to jsem se chtěl právě zeptat, když jsem se na tohle připravoval, tak u bulimii je typický kolísání váhy, takže vlastně na jednu stranu člověk hubne, ale nikdy může ten člověk být jako oplácený. Jak to bylo u tebe? No, ono to začalo právě tím extrémním hubnutím. Jsem zhubla snad na 45 kilo a pro porovnání teď mám třeba 55 závodně, že pořád je to plus 10 a je tak už ta hubená. Takže tam už ty kosti trochu byly vidět, že to bylo nepřirozený. Takže ze začátku docela dlouho jsem hubla a dařilo se mi to udržet, ale to bylo až po několika letech, třeba po 4 letech, jakože po delší době. Tak tam už bylo vidět, že už prostě všechno nejde ven, to tělo už si na to asi zvyklo a víceméně jsem byla taková, ne při těle, ale prostě oplácaná, už oteklá hlavně, oteklá, no, víš, asi zejména. I obličej, i ty lícní kosti, tady je to prostě vidět, že ten člověk je takovej kulatý, najednou oteklej. Mm-hmm. Takže už se to mění a to, ale že by to úplně kolísalo, to si nemyslím, ale hlavně všechno už nešlo ani ven a ne, vždy jsem měla ten prostor si jet tu celou show. Pojďme teďko trošku skočit. Tohle to trvalo, jak dlouho trvalo to, než vlastně se poprvé dostala k odborné pomoci? No ono poměrně rychle právě, protože jsem to řekla té mamce a hned jsme to začali řešit. Jenže ty pomoci byly takový, nejdřív jsme byli v Plzni na dětském oddělení a mě prostě zavřeli na dětské oddělení, zamkli jako sice záchody třeba po jídle, ale já teda určitě tam byly nějaký progresy, ale já to tam jako na to vzpomínám, že to bylo k ničemu úplně. Nehledě na to, že možná by nebylo, kdyby nezavřeli to oddělení na prázdniny, takže tam jsem šla z prázdnina, dobře, pardon. Ale dali mě na oddělení dospělých. Byli prostě lidi s problémem s alkoholem, s drogama, schizofrenie, prostě všechno tam bylo dohromady a byl tam volný režim. Mohla jsem na vycházky ven, říkám, tak jo, to je jako divný, protože lidi, já si můžu kdykoliv cokoliv koupit, co to je. A ani ty terapie tam prostě, přišla mi to ztráta času trošku. Takže jsme rovnou pokračovali a oni mě navedli, že je specializovaný pracoviště v Motole, že bych tam musela jít na 3 měsíce, což mi přišlo nepředstavitelný, ale se mi taky přišlo nepředstavitelný s tímhletím žít. Takže jsme na to kejvli a myslím si, že to byl rok na to až, že to bylo mezi prvákem a druhákem na Gyplu. Takže jsme využili to, že budou prázdniny a tam jsem se nechala zavřít teda. A teď opravdu bych kecala, jestli 2 nebo 3, myslím si, že 2 měsíce. Že určitě 3 ne, to je moc. Na ty prázdniny, že to byly 2 měsíce. A tam teda byl přísný režim. Byly tam i různé terapie. Terapie znamená psychoterapie? Jo, byly tam různý sezení skupiny nebo i individuální s doktorem. Byly tam, já nevím, různý výtvarný ty kroužky, abych... Ergoterapie. Ergoterapie a tyhle ty...
Takže tam byl ten režim, i jsme měli přesně nadávkovaný na svou váhu, kolik musíme přibrat, aby nás vůbec pustili na nějaké vycházky. I hlídali tam to jídlo, a že to musíme opravdu sníst všechno u stolu, a že jako na vojně, ale hold to asi jinak nešlo. Ale to je to, že já od malečka prostě tu disciplínu v sobě mám. Takže já jsem to tam v klidu jako všechno splnila tak, jak mám. Neměla jsem tam jedinej výkyt. Jeden jediný tam byl, ale to jsem byla spíš naštvaná, protože mi návštěva přinesla džus a oni nás tam vážili ráno, večer, jo. Tak když vypiju večer džus, celý litr, tak je jasný, že budu mít vyšší váhu. No a ráno jsem měla nižší a oni mě podezřívali a to mi hrozně i narušilo takovou důvěru v ně, že mi nevěří. Je to, to, jako je to asi pochopitelné, když jsou tam ty výkyvy, ale teď viděli tu krabu, no to je jedno, prostě, takže tam už to bylo narušené, ale přečkala jsem to, tuhletu terapii. Myslela jsem si, že mi to i jako dalo něco. Každopádně jsem vyšla ven a do týdne jsem se zase pozvracela. A v tu chvíli si vybavuju, že jsem vyběhla ten kopec nahoru po tom zvracení, že jsem tam řvala úplně jako nahlas. Potřebovala jsem to ze sebe dostat, vykřičet. A byla jsem strašně naštvaná na sebe a že nevidím východisko a že to je prostě průser. Tak, takže tyhle ty dvě pracoviště mě prostě nepomohly. Ale pak mě teda... No. Ještě mám jeden dotaz na tyhle dvou pracovištích, když říkáš vlastně, že ty jsi se dostala k psychoterapii jako takový, k ergoterapii, a vlastně byly ti už v téhle fázi třeba nabídnuty nějaký psychofarmaka? Já myslím, že tam jsme dokonce museli. Že tohle je období, kdy jsem dokonce musela jako mladistvá, že jsme tam určitě nějaký léky měli. Co přesně, neřeknu, je to hrozně dávno a mám to takový v mlze, tyhle věci. Takže myslím si ale, že jsem tam, jako, že tam každý něco bral. Museli. Dobře, pojďme dál. No a potom vlastně se to nějakým způsobem trošku srovnalo, protože já jsem byla vlastně na gymplu a sestřenice běhala atletiku a jednou nemohla na závod. A řekla, hele, pojď to zaběhnout místo mě. Tak a to vím, že mě hrozně jako hlídali, to jsem byla strašně hlídaná, to bylo teda hrozně protivný po té léčbě, že to vás potom jako jsou povinni vlastně i poučení to okolí, že vás musí hlídat právě, jestli jsem všechno snědla, nebo jestli pak nejdu na záchod a tak dále a tak dále. To bylo nepříjemné, ale nicméně mě dostala na starosti ta sestřenice, která chtěla běžet, nemohla, řekla, že to odběhnu, já to odběhla a tam se mi všimli trenéři z toho gymplu, z atletiky. Tak se mi ptali, jestli nechci znova běhat. No a já jsem si říkala vlastně, proč ne, stejně vlastně v té třídě jsem teďka skoro nebyla, tak jsem přestoupila do jiné třídy, do atletický, a ta atletika si myslím, že mě na nějaký čas srovnala. Byly to teda jenom 2 roky, protože jsem našla na třeťák, na čtvrťák, ale myslím si, že to, že tam byly ty dvoufázové tréninky, že mě to drželo v nějakým jako režimu a že jsem si nedovolila předtím nějak blbnout. Jako dejme tomu do úplně normálního režimu? Jako fungovala jsem, ty tréninky jsem odběhala, ale jako občas prostě jsem tam ustřelila, když to tak blbě řeknu. Mm-hmm. Občas se mi to tam do té hlavy dostalo. Jako nebylo to v pořádku, bylo to jenom takové udržování a hledání si nebo přečkávání do nějakého, až přijedu třeba domů na víkend a tam si ulevím, dejme tomu. Mm-hmm. Takže nebylo to, jako rozhodně to nebylo v pohodě. No a pak vlastně, jak byla maturita a zase jsem šla na jinou školu, tak tam se to úplně rozplynulo. Teď já jsem si začala vlastně spočal stranou, protože už jsem tam neměla toho trenéra, nebyly ten tam povinný ty tréninky, měla jsem zlomenou nohu, byla jsem v nemocnici, celý prázdniny jsem proležela a potom ten režim tam prostě najednou nebyl. Takže já jsem si i začala vydělávat různýma brigádama, takže vlastně od rána do večera někde lítala. Když jsem měla volno, tak jsem právě udělala nějakou takovouhle skupičinu s jídlem a vlastně to byl takový kolotoč a tam se to jako začalo zase rozjíždět, že jsem neměla ten režim vlastně. Měla takový nahodilej. Jsem chodila po těch brigádách, občas jsem si šla teda zaplavat, ale občas jsme šli, že jo, na nějakou party a takhle, takže to byl takový chaos a začalo se to rozjíždět, no, až na výšku. To tam jenom tak jako gradovalo a když byla příležitost, tak jsem si prostě, už to byla součást mýho života vlastně. Už jsem to tak jako brala. Ale pořád jsem tam cítila, že jsem taková jako, no hlídala jsem si ten prostor, nebo skrývala jsem se stále, jako neustále. Pořád tam to sebevědomí, to sebedůvěra jako nebyla, to rozhodně ne. Pak
Pak, jak píšeš ve svém příběhu, zásadní zlom nastal, když jsi potkala svého současného přítele? Jo, já bych řekla, že určitě jo. Je pravdou, že to zároveň tím i vygradovalo, jo? Ale to je vlastně dobře. Popiš to vygradování. Proč? Ne, no, popiš to vygradování. No, jako tam už to přecházelo pomalu prostě do takových depresí, no, že jsem měla takový stavy, kdy jsem ani nechtěla vylézt ven, že jsem prostě trávila dny tady doma a vlastně jsem si trošku sněla nějaký život, který bych asi chtěla. De facto jsem nad tím přemýšlela i hodně sněla o tom vrátit se k tomu sportu, ale většinou, když jsem začala trénovat, tak jsem pak zase měla nějaký pořádný atak a neměla jsem sílu, takže jsem vlastně pořád začínala znova. A mě to házelo jako do válce, furt jako zpátky, a do toho jsem začala být teda už i negativní, už jsem tomu nevěřila. Tak jako nejdřív, když jsem ho potkala, tak se a to byl první po dlouhé době člověk, který byl hrozně hodný, hrozně pozitivní, hrozně přátelský a pak mě vlastně i hrozně rychle pozval, ať u něj bydlím, protože jsem potřebovala z koleje se stejně přestěhovat. Hrozně brzy mě vzal k rodičům a já jsem viděla, jak tam jako krásně fungujou, jak v nějakým filmu. A já jsem furt si myslela, že je to nějaká hra, nějaká, jako že mě nějak balamotí, že to není možný, že to takhle prostě krásně všechno funguje. A vlastně to byl možná ten problém ve mně, že jsem to asi, teď to nechci vůči mamce nebo takhle, neviděla možná doma, myslela jsem si opravdu, že to jenom z filmu. A tím, že jsem šla bydlet k němu, do té doby jsem nějakou zodpovědnost za sebe, za všechno, tak najednou jsem neplatila třeba ani tu kolej, byla jsem u něho a i různý zodpovědnosti. On se o mě staral hrozně krásně a snažil se mi všechno jako ulehčovat. Čímž mi to možná trošku urychlil, protože já jsem na něj jako přehodila takovou tu zodpovědnost a začal jsem žít ještě víc tak jako bezstarostně. Jako a co to znamená bezstarostně? No, dalo by se říct chaoticky. A on ten chaos mi prostě nedělal dobře. Nedělal mi vůbec dobře, bylo to od ničeho k ničemu, neměla jsem žádný cíl v tom životě vlastně, co chci pořádně dělat, jak to chci dělat, kam to směřovat a prostě se to tam nějak prohlubovali nějaký tím, že jsem zašla zase blbnout s tím jídlem, protože najednou tam byl opět prostor, protože ten přítel, to myslím si, že tam hrálo velkou roli, že 2 dny v týdnu jezdil do Havlíčkova Hradu, kde bydlí a já tam 2 dny měla naprostou svobodu. A já bohužel jsem ji velmi často použila pro to svý debužírování. Takže tím se to hodně začalo prohlubovat. A on mě u toho neviděl. On vůbec nevěděl, co se tady děje. On si myslel, že sportuju někde venku nebo něco, protože to už jsem docela si aspoň pro sebe jako sportovala. Ale, takže myslím, že tohle to mě dostalo hodně do hloubky a tím, jak jsem mu vlastně lhala permanentně i sobě, tak tím jsem z toho byla hrozně špatná. Tím mě to ještě stahovalo jako níž, hlouběji do nějaký negace a teď mi něco říkal a já ještě, když se třeba trefil po nějakém ataku, že přijel, tak jsem vlastně byla i podrážděná hrozně, jako na něj. Přestože za to nemohli, já jsem byla naštvaná na sebe, ale já jsem to všechno prostě házela na něj. Vlastně to všechno odnášel, chudák. A tím pádem jsem vlastně byla i negativnější a vlastně mě pak už nic nebavilo a já jsem nevěděla, co se sebou zkrátka. A on to viděl, že já jsem se i tady dívala kolikrát na filmy, já jsem řvala jak turu nějakých filmů, kde byly ty krásné konce těch sportovců, takže evidentně mě chyběl ten sport, evidentně jsem tam měla stále ten cíl, který mi prokluzoval mezi prstama, který jsem chtěla ještě dokázat, ale já jsem nevěděla jak, já jsem vůbec nevěděla jak z toho. Já jsem si kolikrát řekla, že to teďka zvládnu, že nebudu jíst, ale dala jsem si první sousto a zase mi to vadilo v tom žaludku, zase to tam v té hlavě se nějak třeplo a zase to byl ten kolotoč. No. A takže tím, že jsem měla tu svobodu obrovskou, že mi dal, aniž by to věděl, tak tím to vlastně strašně urychlilo, si myslím. Kdy se dostala na to dno? Bylo to třeba, jestli se můžu zeptat na tohle otázku, když říkáš, že jsi měla vyloženě deprese, přemýšlela jsi někdy třeba o sebevraždě nebo o něčem, tak o takovýchhle věcech? Zaplať pánbu, že tohle se mi vyhlo. Nebo jednou myslím,
že když si vzpomínám, to byl podle mě ale hrozný takovej vzdor, takový možná upozornění jenom na sebe si myslím. Doma, že jsem se zavřela do pokojíčku a teď, že všichni na mě byli zlí, protože na mě křičeli, že viděli, že jdu po jídle na záchod. Bylo jasný. A hlavně brácha, ten prostě, jak říkám, převzal tu roli táty, tak ten mě dokázal pěkně spucovat. A já prostě navzdor jsem se, že ho zavřela do toho pokoje a teď jsem tam viděla nějaký léky, co třeba táta tam měl i Rohypnol, já nevím co. Tak jsem to jako držela v ruce, ale podle mě to, já si jako myslím, že to bylo jenom symbolicky. Kdybych to opravdu myslela, tak to opravdu s ním, ale já jsem tam jenom řvala a hrozně jsem asi potřebovala být důležitá, já nevím. Ale, takže jednou tam bylo možná nějaký takový náznak, ale nemyslím si, že bych to jako někdy udělala. A od té doby nikdy. Tak pojďme se vrátit k tomu vlastně, kdy jsi dotkla toho dna a odrazila jsi se k tomu, k té naději vlastně do toho budoucna. No, to pokračovalo, jak pracoval v tom Brodě, tak si toho všiml, že je něco špatně. A naštěstí zrovna se mu nabídla práce tady v Praze, že to mohl změnit, že chtěl být co nejvíc se mnou. A viděl, že jsem prostě nervózní, že jsem taková roztěkaná a co se děje. A taky už jsem začala chodit i tady na tu toaletu a až moc často. A jednou mě snad jako tak částečně přistihl, tak trošku udeřil na hřebík, že tohle teda ne. A jako to bylo asi ono vlastně, já jsem začala běhat 2.17, takže 2.16 to mohlo být takový úplně jako největší zlom, kdy, ale musel mi položit ten nůž na krk, no, a říct, že tyjo, takhle ne, buď teda se sebere, já takhle jako žít nechci, protože ono se to nedá úplně popsat, jo, jak to úplně probíhalo, prostě jsem byla jako k ničemu, no, byla jsem prostě opravdu negativní, všechno bylo špatně, za všechno, no, všechno si přivolávám, to je jasný, že to se musí stát zrovna mě, já jsem to vlastně všechno přivolávala, jo, no, a jako se neměla chuť na nic, prostě jsem chtěla být doma a ať si jde a jako kdo by chtěl být takovou negativistkou, no, takže prostě řekl, hele, tak to pojďme vyřešit, pojďme najít nějakou pomoc. No a já jsem se zrovna v tu dobu sešla i se spolužečkou, která měla taky problémy s jídlem, ale jenom s jídlem, a ta mi odkázala právě na svoji lékařku, a to když mě viděla a jako bavili jsme se, tak mě odkázala ještě na jednu svou známou, která si myslela, že mi pomůže víc, že se na to zaměřuje, a vlastně pak jsme to začali řešit a nějakýma terapiema, skupinovýma sezeníma, a tak jsme kruček po kručku to asi půl roku řešili a už jsem cítila postupně ty kroky, že jsou jako na sobě ty změny. Ty v tom svém příběhu vlastně říkáš, že jste se tam dostali ke svému dětství a k tvému taťkovi, který měl problém s alkoholem. Takže vlastně k tomu, když jste se pak dostali a začali jste to jako čistit, tak se to začalo lepšit, když to tohle to otevřelo, tohle téma? Tohle byl asi možná, já jsem si myslela, že to mám jako sobě srovnaný, jo. Já jsem to věděla o tátovi, nějak nám to bylo vysvětleno, nějak jsme to všechno přijali, ale evidentně ne úplně do hloubky, protože to byla první věc, na kterou narazila, na tátu, a v tu chvíli se spustily slzy, průces, a já jsem nemohla skoro celou hodinu mluvit. Já jsem to tam celý probrečela a vlastně, takže tam určitě byl nějaký základ položen tímhletím. Ale pak postupně jako by jsem se trošku odšpuntovala, uvolnila a pak už to jako nabralo takový jako lepší spát, už jsem byla schopná o něčem mluvit. Takže jako to určitě nějakým způsobem pomohlo, i když jenom ty slzy. Jako pak jsme to samozřejmě rozebírali, ale ne nějak do hloubky, a to evidentně byl problém s tím tátou. No. Na té tvý cestě, co tě vlastně nejvíc pomáhalo? Já si myslím, že velká, pravděpodobně největší pomoc je, že jsem si nastavila nějaký režim do svého dne. To mi de facto pomáhá zřejmě i ten trénink běžecký. A hodně mi pomáhalo, že jsem nechodila jenom k lékařce jako takový, nebo psycholožce, ale navštěvovala jsem i skupiny. Ty skupiny nebyly jenom o jídle, byly tam i normální lidé, nebo bez nějakých větších, hlubších problémů byly tam, ale naopak i třeba drogově závislí, byly tam třeba i alkoholičky. A
A vlastně se tam zjistilo i dost podobnosti a ty jejich příběhy mi strašně pomáhaly. To slyšet jiný úhly pohledu a to, co jim se stalo, a ono dost často jsem se do toho jako dokázala i já dostat a to bylo to, co mě hodně pomáhalo. Ty příběhy ostatních lidí. Že i ostatní řeší nějaký problém. Jo, určitě nějaký a často se jako ten můj promítá i do těch jejich. Že to je dost jako takový dost často se i já viděla v jejich příběhu. To sami oni se mohli vidět v mým příběhu. A navzájem jsme si mohli tímhletím jako pomoct. To si myslím, že pro mě byla taky velká jako pomoc, ale zároveň mě velmi drží dobře i ten režim, protože jsem si ho udělala vlastně i do jídla režim, i do toho svýho dne, i ten běh a to jsou věci, které mi prostě zkrátka pomáhají, si myslím. Takže jako lidé jsme si sami sobě navzájem inspirací. Stoprocentně. Marco, děkujeme moc krát za obrovskou otevřenost, za sdílení a věcí, které nejsou zřejmé. Jsi velký bojovník, že jsi se vypořádala s tím, co jsi se vypořádala následně, že nás budeš teďko reprezentovat na olympijských hrách, takže ti všichni budeme držet palce. Všem ostatním připomínám Marceli příběh pod názvem 10 let, který si můžete přečíst na webových stránkách Bez frází. Ať se vám daří, mějte se hezky a u dalšího dílu Bez frází plus naviděnou. Děkuji, ahoj.